Vítejte u šestého a posledního dílu třetí řady soutěže Hledá se lídr, ve kterém hledáme mladé a aktivní lidi, kteří se snaží měnit naší společnost k lepšímu. V předchozích pěti dílech soutěžící procházeli různými úkoly. Rozjeli se po obcích České republiky řešit tamní problémy, splnili tajný skupinový úkol, pořádali improvizovanou akci, aby prokázali vliv jedince na společnost, střetli se se známým politikem či političkou a ve finále se poslední dva soutěžící, Zdislava a Matěj, v superdebatě s Karolínou Koubovou. Po odvysílání minulého dílu proběhla třídenní kampaň Zdislavy a Matěje, kteří usilovali o vaše hlasy. Pojďme se nyní podívat, co vše této kampani předcházelo a jaká byla jejich cesta soutěží. Já si myslím, že jsem postoupil, protože jsem upřímně řečeno neměl nic připraveného před tu porotu, takže jsem tam přišel a řekl jsem jim, že jsem lídr a potom jsem popsal prostě, proč si myslím, že jsem lídr. A byl jsem možná až moc v tomhle směru jako ambiciózní, možná to ego hrálo i trochu roli. Pak si myslím, že jsem docela cílevědomá a když se pro něco zapálím, tak si myslím, že mi to fakt vydrží a chci toho dosáhnout. Já jsem si prostě řekl, že v budoucnu nechci zůstat na jednom místě a sedět v kanceláři a dloubat se v tom se, ale prostě, že chci v budoucnu něco dokázat. No, já ráda soutěžím s každým a se vším. Já bych chtěla pracovat v novinách nebo reportovat nějaké věci, co jsou pro mě důležité a co si myslím, že by měly být důležité i pro naší společnost. Mně se Hledá se lídr strašně líbí, protože je to úplně nový koncept soutěže v Česku, si myslím, že takového není a mě osobně to hodně obohatilo. Čau, jmenuji se Zdíše a jsem ve finále soutěže Hledá se lídr, ale abych to vyhrála, tak potřebuju tvůj hlas. Hlasovat pro mě můžeš na www.hleda.se do 18. což je v pátek. Soutěžím s projektem Špendlík, což je projekt, který chce dělat besedy na školách jinak. Chci, aby na školy chodili lidé z okraje společnosti, protože si myslím, že jejich příběhy nám mají co říct. Čau lidi, jmenuji se Matěj, jsem z Ostravy, je mi 19 a účastním se soutěže Hledá se lídr. Odmala jsem byl introvert, ale s postupem času jsem si čím dál tím více uvědomoval, že můžu být čím chci, že můžu být aktivní. Proto jsem přišel s projektem Ateneum, na kterém nyní pracuje přes 12 skvělých lidí. Pokud chcete také vykročit z řady a dělat, co vás baví, využijte této možnosti a napište mi na e-mail chci být aktivní. Určitě nezapomeňte také hlasovat v soutěži Hledá se lídr od 16. do 17. května. Pojďme společně všem dokázat, že se mladá generace opravdu zajímá o svět kolem sebe. A i dnešním dílem vás budeme společně s Jankem provázet. Je to tak a já bych byl nejradši, kdybychom u toho vyhlášení teda mohli samozřejmě být živě a nejen ho komentovat spoza počítače. Trošku mě to mrzí, no. Ale my být můžeme. Tam máme kluka. Skvěle. To je příjemná změna oproti. Ano, je to tak. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Vítáme i ctěnou porotu, respektive její zbytky. Karel Strachota. Jindřich Šídlo. A Sylvie Lodr. A pustíme se do vyhlášení vítěze, ale ještě předtím bychom zmínili jemné statistiky, jaké proběhly během hlasování. Budeš to číst a já mám do pozadí zpívat statistika, nuda je má však cené údaje, anebo za to... Za tři dny, no zpívej. Statistika. Za tři dny přišlo víc než 1600 hlasů. 60% všech hlasů přišlo hned první den hlasování. Na konci bylo to neuvěřitelně těsné. Rozhodně to nebyly český parlamentní volby. Předáme slovo předsedovi poroty Karlu Strachotovi, který zároveň společně s Jindřichem Šídlem odhalí, kdo letošní řadu vyhrál. Tentokrát to bude snadné. Po každém zasedání poroty se měl těžkou noc, protože jsem si uvědomil, že se rozhodnou o tom, kdo nepostupuje. Teďka tu zodpovědnost necítíme, protože rozhodli diváci. Takže dopadlo to takhle. Moment, já to musím... Ne. Thank you.
jsem rád, a teda nejenom za sebe, ale i za ty lidi, co mě podporovali a co mě připravovali kampaň a celou tu soutěž, což trvalo asi půl roku. Momentálně asi ještě si to úplně neuvědomuju, možná to ještě chvilku bude trvat, ale jsem určitě rád. Každopádně já si myslím, že každý ten člověk, co v té soutěži byl, tak je jistým způsobem lídr. Já mám především rád, že se i do třetího ročníku někdo přihlásil, protože si myslím, že je důležitý, když se naši mladí, že, hlásí do takovýhle soutěží, a mě to bavilo stejně jako ty předchozí dva roky. Já hrozně nemám ráda taky to naříkání na to, jaký jsou dnešní mladí, líní, sebestřední, nevím jací, protože to naříkání je taky odvěký. Jsem ráda, že jsem díky té soutěži dostala další důkaz o tom, že tohle prostě není pravda. Je na zemi, že je spousta mladých lidí, kteří zajímá, co se děje, chtějí měnit nějakou situaci u sebe doma nebo obecně ve společnosti. Já mám radost, že i třetí ročník se stal. Já když jsem před prvním ročníkem obcházel různé lidi a mluvil jsem o tom, že bych tom takovouhle soutěž dělali, tak tomu nikdo moc nedával šanci. Zažil jsem i hodně odmítavé reakce, že to nedává smysl. A ty tři ročníky ukázaly, že to smysl dává, a bez pochyby bude i ročník čtvrtý. Tereza, Marek, Jakub, Viktor, Zdislava a Matěj se rozhodli věci kolem sebe ovlivňovat místo čekání, že se věci změní sami od sebe. A co vy? Pokud byste chtěli vědět o našich soutěžících i nadále, nebo byste se sami chtěli přihlásit do další, už čtvrté řady, mrkněte na www.hleda.se nebo sledujte Facebook.